Teď by nás teda čekalo téma náklady. My v podstatě jakoby si teda nejdřív musíme říct, co je nějaká taková ta podstata těch nákladů. No a potom se vlastně budeme taky zabývat tím, jaké náklady vůbec známe, jak se to graficky znázorní a tak dále, a tak dále. Takže pojďme rovnou na to, náklady. Náklady v podstatě znamenají, že v tom základním pohledu je vlastně můžeme dělit na dvoje základní, na takzvané explicitní náklady a takzvané implicitní náklady. Co to znamená? Explicitní náklady jsou náklady, které jsou reálně vynaložené. Jinak řečeno, jsou to náklady, které jsou skutečně vynaložené. Ano, a jsou také v účetnictví. Znamená, můžete je prostě v účetnictví najít. Co to znamená? To znamená, že když mám třeba pracovníka, ano, a tomu pracovníkovi dáte mzdu 100 korun, jo, tak je otázka, že 100 korun je pochopitelně nějaký náklad, jo, pro vás, protože to dáváte tomu pracovníkovi, který u vás pracuje. Jo, otázka je, je to explicitní náklad? No tak je ta 100 koruna reálně vynaložená, je skutečně vynaložená, zaplatili jste mu ji? No zaplatili, takže jo, je reálně vynaložená. A najdete tu mzdu, těch 100 korun v účetnictví? No ano, mzdy se zachytávají v účetnictví, takže jo. Jo, takže skutečně tam mzda těch 100 korun je explicitní náklad pro firmu. Ano? Tak, a co je ale ten implicitní? Implicitní vlastně znamená, že to jsou jakoby náklady, které se reálně neplatí. Ano? Také to můžeme označit jako ušlý příjem, jo? Tady to je, ale to tady v uvozovkách, jo? Ušlý příjem. A nebo taky se tomu říká takzvané alternativní náklady, ano, alternativní náklady, nebo ještě jinak NOP, náklady obětované příležitosti. Jo, co to vlastně jakoby znamená? Zase máme pracovníka a ten pracovník bude mít dvě možnosti. Buď bude podnikat a založí si nějaký svůj vlastní podnik, jo, může jít podnikat, anebo může jít dělat jako řadový zaměstnanec někam do továrny. Jo? Takže buď si založí vlastní podnik a bude podnikat, anebo může jít pracovat do továrny někam k pásu třeba. Jo? Když ale bude podnikat, tak budeme předpokládat, že si vydělá 100 korun. Jo? Když ale půjde do továrny pracovat jako ten řadový zaměstnanec, tak si vydělá 80 korun. Tak, a teď my budeme předpokládat, že on se rozhodl jít podnikat. Tak, on teda, když podniká, tak vydělá 100 korun. OK, ale to znamená, že vlastně on se rozhodl nejít do továrny. To znamená, on nevydělá těch 80 korun. To znamená těch 80 korun, to je takzvaný implicitní náklad, neboli náklad obětované příležitosti, nebo taky takzvaný alternativní náklad. Jo, to je jedno, jak tomu budete říkat. Jo? To je prostě tak, to je právě náklad obětované příležitosti. Proč? Ne, on když šel podnikat, tak vydělá 100. Ale on vlastně tím, že šel podnikat, tak přichází tady těch 80. Že jo? Jo? Takže těch 80 je právě takzvaný náklad obětované příležitosti. Jo? Jo? V tom názvu slyšíte náklad obětované příležitosti. Jo? Protože on vlastně tuhle tu příležitost obětoval. Jo? On ji nechce. On šel sem. Takže tuhle příležitost obětoval a z toho mu vzniká náklad v podobě toho, že nezíská těch 80 korun. Jo? Protože on šel podnikat a vydělává tady 100. Jo? To znamená, náklad obětované příležitosti vlastně znamená, že když člověk něco dělá, tak má ještě nějakou alternativu, jo, nějakou jinou možnost, kterou by mohl dělat. No a tam, pokud z té alternativy vydělá nějaký peníze, a pokud se jí nevěnuje a věnuje se té první alternativě, jo, tak o ty peníze přichází. Jo, to je to samé, jako když vy se budete dívat třeba tady na ty videa, řekněme třeba hodinu, jo, tak to v podstatě znamená, že vy jste taky tu hodinu nemuseli sedět a dívat se na ty videa, ale mohli jste jít do práce a tam vydělat třeba, no, řeknu, 50 korun. To, ale protože se díváte na ty videa, tak nevyděláte těch 50 korun. Jo, protože nepůjdete do té práce, protože se díváte na videa. Takže o těch 50 korun přicházíte, když se díváte na videa, tím pádem těch 50 korun je vlastně implicitní náklad nebo je náklad obětované příležitosti. Jo? Takže náklad obětované příležitosti prostě obecně znamená, že když se něco věnujete, tak vlastně přicházíte ještě o nějaké peníze, protože jste se mohli věnovat a dělat ještě něco jiného. Jo?
Takže náklad obětované příležitosti, takzvaný implicitní náklad nebo taky takzvaný alternativní náklad. Ano? Tak, teď se posuneme dál. My totiž ty náklady musíme rozeznávat, bohužel, nebo rozlišovat na krátké období a dlouhé období. To znamená, jak se ty náklady vlastně v krátkém období vyvíjí a jak se vyvíjí v dlouhém období. No a my se teda rovnou vrhneme na to krátké období. Tak, krátké období. O co v podstatě jde? Představte si, že tady budeme mít nějakou firmu. Tak, my se bavíme o nákladech. Co jsou v podstatě asi takový ty hlavní náklady pro firmu? Čím jsou jakoby asi spojení? No asi s nějakýma vstupama, že jo, které vlastně ta firma jakoby potřebuje k tomu, aby mohla vyrábět. Jo? To znamená, jednak to bude práce, že jo, s prací asi taky budou jakoby spojený hodně vysoký náklady, že jo, kde firma potřebuje nějaký lidi, co tam budou makat a těm lidem pochopitelně musí platit nějakou mzdu, takže to je ten náklad, že jo? Takže s prací jsou spojeny pro z hlediska firmy nějaké náklady, ne? A potom taky s kapitálem, jo? To znamená třeba stroje, jo? I se stroji je pochopitelně spojen nějaký náklad, že jo? Ty stroje zase musíte koupit, jo? Takže i s těmi stroji je pochopitelně spojen nějaký náklad, ano? To znamená, firma vlastně k tomu, aby mohla vyrábět, tak potřebuje hlavně pracovníky, rozmá lidi a stroje. Jo? A s pracovníky i se stroji, respektive s kapitálem, jsou prostě spojeny určité náklady. Ano? A my budeme právě předpokládat, že práce, jo? Která se značí L, jo? Práce, L, tak budeme předpokládat, že ta je pochopitelně jakoby v krátkém období proměnlivá. Jo, nebo takhle, řeknu to jinak, s prací budeme vlastně spojovat takzvané variabilní náklady. Jo, za chvíli se dostaneme k tomu, co to vůbec je. Jo? Potom s kapitálem. Teď se značí K, tak s tím budou spojeny takzvané fixní náklady. Takže s prací budou spojeny tzv. Variabilní náklady a s kapitálem, který se značí K, budou spojeny tzv. Fixní náklady. Jo? A my se teď musíme vysvětlit, o co v podstatě jde. Jo? S prací teda teď budeme vlastně řešit variabilní náklady a taky s kapitálem budeme řešit fixní náklady. Začneme těmi fixními, jo? A to budeme si jakoby říkat, co ty fixní vlastně jakoby znamenají. Jo? Tak, fixní náklady. My jsme si říkali, že fixní náklady jsou většinou spojeny hlavně s kapitálem. Co to vlastně jakoby znamená? Kapitál v podstatě to nemusí být jenom stroje. Jo? Kapitál nemusí být jenom peníze. Kapitálem se v podstatě může myslet třeba i budova. Jo? Vemte si, že budeme předpokládat to, že tady budu mít FC, to jsou právě ty fixní náklady, a tady je Q, množství. Jo, a dejme tomu, že já jsem firma, že jo, tak mám nějakou budovu, ale tu budovu si pronajímám. To znamená, za tu budovu, kde vyrábím, platím někomu nějaký nájem. Řekněme třeba 3000 korun, ano? Tak, a teď je o to. Jo, sledujte, že když v té budově budu vyrábět 100 kusů, 100 Q, 100 kusů, kolik zaplatím nájem? No ty 3000, ne? Jo, to je prostě nájem. Jo? Co když budu vyrábět v té budově 200 kusů? Kolik budu platit nájem? No pořád 3000, ne? Jo, protože je to prostě nájem, který platím na tu budovu. Jo? Potom, když vlastně budu v té budově vyrábět a plácnu 450 kusů, kolik budu platit ten nájem? No pořád 3000, ne? No a takhle bychom mohli pokračovat.
Jo? Všimněte si, že prostě jde o to, že ty fixní náklady jsou takové náklady, které se nemění s objemem vyráběné produkce. Jinak řečeno, když prostě měním objem vyráběné produkce, tak fixní náklady jsou pořád stejný. Jo? Protože jako by pochopitelně, já když platím nájem za nějakou budovu, tak je přece jakoby úplně jedno, kolik v té budově vyrábím, jestli tam vyrábím 0 výrobků, 10 výrobků, 50 nebo milion, to je jedno. Jo? Ale ten nájem budu platit pořád stejný. Jo? Ten nájem se nevztahuje k objemu vyrábění produkce. Jo? Takže ať vyrábím jakýkoliv množství, tak fixní náklady jsou ty, které jsou pořád stejné. Proto se tomu říká fixní, že když je něco fixní, jak je to jako pevný, neměný, jo? Fixní náklady. Jo? Takže ještě jednou, když to ze všeobecníme, fixní náklady jsou prostě ty, které se nemění s objemem vyráběné produkce. To znamená, když to řeknu obráceně, když měním objem vyráběné produkce, tak fixní náklady jsou pořád stejný. To znamená, fixní náklady, jo, nejsou prostě závislí na tom, kolik se vyrábí. Jo, to je úplně jedno, fixní náklady jsou pořád stejný. Jo? A právě jsme si třeba ukázali ten nájem, že ať v té budově prostě vyrábím cokoliv, nebo respektive ať v té budově vyrábím jakékoliv množství, ale pořád platím stejný nájem, že jo? Tak, to byly fixní náklady. Tak, teď se podíváme na ty variabilní náklady. Tak, my jsme říkali, že variabilní náklady jsou často spojeny s prací. Předpokládáme takovouhle situaci. Tady mám pracovníka, jo, a pracovníkovi platím mzdu 50 korun a on mi za to vyrobí 10 kusů. Jo, a takhle to funguje u všech pracovníků. Jo? Prostě jo, pracovník, platím mu 50 korun a on mi vyrobí 10 kusů. Jo? Protože mu něco zaplatím, že jo? No, tak on mi taky něco vyrobí, že jo? Bude tam makat. Jo? A vyrobí mi 10 kusů. Tak. A teď si vlastně... Tak, tady budeme mít kvé, zmál se vyráběné množství a VC, to budou ty variabilní náklady. Už slyšíte to slovo variabilní, zmá proměnlivé, zmá ty se asi budou měnit, že jo, na rozdíl od těch fixních. Co to znamená? No to znamená, že když budu vyrábět 0 výrobků, no tak budu mít taky 0 pracovníků, takže kolik zaplatím na mzdách? 0 korun, ne? Teď nemám pracovníky. Jo, další pracovníky nemám, protože nic nevyrábím. Dobrý. Tak, když chci 10 kusů. A když chci 10 kusů, tak zaměstnám jednoho pracovníka, dám mu 50 korun a on mi vyrobí těch 10 kusů. To znamená, těch 50 korun je ten můj náklad. To znamená, jo, to je ten variabilní náklad. No, protože abych vyrobil 10 kusů, tak jsme se říkali, tak musím najmout jednoho pracovníka a tomu platím 50 korun. Těch 50 korun je ten náklad. Jo? Což ale budu chtít vyrobit 20 kusů. No tak když mi jeden pracovník vyrobí 10 kusů, tak já budu potřebovat dva pracovníky. No a každému z nich dám ale 50 korun na mzdě. A mám ale dva pracovníky a každému z nich dám 50 korun. Znamená, kolik bude jakoby náklad na ty pracovníky? No už stovka, ne? Tak, co budu chtít 30 kusů? No tak 30 kusů znamená, že zase jeden pracovník mi vyrobí 10 kusů. Jo? To znamená, já budu potřebovat ty pracovníky 3 celkem na 30 kusů. Jo? Jeden pracovník mi vyrobí 10 kusů, takže já chci 30, takže potřebuji 3 pracovníky. Každému z nich ale dám 50 korun, každému z nich dám 50 korun, to znamená celkem kolik? 150, a to je ten náklad, že jo? Jo? Všimněte si toho, že tady už je to jiný. Jo, tady to, jak vyrábím pořád víc, tak ty variabilní náklady pořád rostou. Jo, to znamená, jo, tohle to je právě rozdíl oproti těm fixním, jo, to znamená, variabilní náklady jsou takové, které se mění se změnou té vyráběné produkce. Jo, jinak prostě, když měním objem vyráběné produkce, tak ty variabilní náklady se s tím taky mění. Jo, to je to podstatné, to jsme si potřebovali ukázat. Jo, takže ještě jednou, když to dáme teda dohromady, tak když měním prostě objem vyráběné produkce, tak ty variabilní náklady se mění. Jo? Tak. A teď v podstatě je teda otázka, a jak teda jakoby, co teda jsou ty celkový náklady? Jo?
celkový náklady, TC jsou celkové náklady. My jsme si říkali, že prostě mám nějaký fixní náklady a nějaký variabilní náklady. No taky stačí dát dohromady a mám celkový náklady. To znamená, celkový náklady jsou fixní náklady plus variabilní náklady. Jo, jak jsme si říkali. Fixní náklady, to byl třeba ten nájem, ne? No a variabilní náklady. Byla tam mzda, ne? Těm pracovníkům. Jo, jak jsme jim nadávali těch 50 korun. Jo? Tak. My jsme si tady v podstatě ale jakoby říkali, že fixní náklady jsou spojovány často s kapitálem. Variabilní náklady jsou často spojovány s prací. Jo? On ale na to pozor, my jsme si to v podstatě jakoby říkali z toho důvodu, jo, aby to bylo trochu zjednodušený. Jo? Ono to jakoby neplatí úplně, že fixní náklady musí být jenom s kapitálem a variabilní náklady musí být třeba jenom s prací. Vemte si třeba takovou účetní. Jo, máme podnik a tam je nějaká účetní. A ty účetní platíte nějakou mzdu, jo, řeknu třeba 100 korun. Jo? A to znamená, ať se v podstatě vyrábí jakýkoliv množství, tak ta účetní pořád něco účtuje, že jo? Když se vyrobí 0 kusů, tak ona v účetnictví musí zachytit, vyrobilo se 0 kusů. Jo, když se vyrobí 100 kusů, tak ona tam jenom zachytí, vyrobilo se 100 kusů. Když se vyrobí 200 kusů, tak ona jenom do toho účetnictví někde zachytí, vyrobilo se 200 kusů. Jo? Ale vy platíte jakoby pořád tu samou mzdu, to má ten náklad, ta její mzda těch 100 korun se nemění s objemem vyráběné produkce. Jo? To znamená, že je to vlastně fixní náklad. Jo? To znamená, vidíte, jakoby, jo, že fixní náklad jakoby neznamená to, že prostě fixní jsou jenom s prací a že fixní jsou jenom s kapitálem a variabilní, že jsou jenom s prací. Jo? Může to být prostě i trochu promíchaný, by se dalo říct, jo? Prostě můžete mít i nějakou práci a tam to může být plně tam zdá fixní náklad, jo? Ale to, tady my jsme si to jakoby takhle na začátku rozdělili, jo, že fixní jenom s kapitálem, variabilní jenom s prací, jo, aby nás to prostě nemátlo, jo? A teď už jakoby si teda můžeme říct, že to neplatí úplně doslova, jo? Sice velice často ano, ale neplatí to vždycky. Jo, že tady fixní musí být jenom s kapitálem a variabilní jenom s prací, jo? Stejně jako jsme si teď říkali s tou účetní třeba, jo? Tak. Dobrý, to jsou vlastně celkový náklady. OK, my už teda víme, že celkový náklady se dostaneme tak, že sečteme fixní náklady plus variabilní náklady, jo? Pořád připomínáme, jsme v krátkém období, jo? Teď prostě pořád řešíme krátký období, jo? Tak, otázka je, jsou to jediný náklady, které existují? Bohužel ne, ještě existují takzvané průměrné náklady a fixní. Průměrné náklady a mezní náklady, jo? Takže my se na ty průměrné náklady teď podíváme. Tak, co teda víme? Že celkový náklady jsou fixní plus variabilní náklady. A my bychom z toho nějakým způsobem chtěli dostat průměrné náklady. Jak to můžeme udělat? Můžeme je dostat z té rovnice nějak? Můžeme, a to lehce, že to celou tu rovnici vydělíme kvéčkem. Co teda dostaneme? Dostaneme celkové náklady lomeno kvé, fixní náklady lomeno kvé, ještě plus variabilní náklady lomeno kvé. Jo? No a jde právě o to, že ty celkový náklady lomeno kvé, tomu se právě říká průměrné náklady, to znamená, označuje se to AC. Jo? Prostě, když mám celkový náklady, řeknu 50 korun a vím, jo, takže tady bude 50, celkový náklady jsou 50 korun a vím, že vyrábím 10 kusů, tak 50 lomeno 10 je 5 a říká mi to, že vlastně v průměru mám na každý ten kus, jo, 5 korun náklad. Jo, vyrábím jich 10, v průměru mám na každý 5 korun náklad, to má celkem náklady 50 korun, jo. Takže těch 5 je vlastně ten průměrný náklad, jo. A když je vlastně TC lomeno Q je průměrný náklad, tak co bude FC lomeno Q? No to bude průměrný fixní náklad. A co BC lomeno Q? Co to asi bude? No to bude průměrný variabilní náklad. Jo, AVC. Jo, jinak řečeno, prostě z toho plyne, že AC se počítá jako TC lomeno Q, AFC jako FC lomeno Q a AVC se vypočítá jako VC lomeno Q. Jo? To znamená, jo, z toho plyne,
Tak. Jo, to znamená z toho vlastně tyhle ty vzorečky. Jo, AC je TC lomeno Q a FC je FC lomeno Q. Jo, tohle je co? Jo, AFC je FC lomeno Q a AVC je VC lomeno Q. Jo? Tak. Tu bychom teda měli i průměrné náklady, jo, které se tady takhle vypočítají. Takže máme průměrné náklady a ty celkové jakoby průměrné náklady můžeme říct, jo. Se vlastně rovnají, nebo získáme je tak, že sečteme průměrné fixní náklady plus průměrné variabilní náklady. Jo, a dostaneme, jakoby, dalo by se říct, ty celkové průměrné náklady. Jo? Tak, to jsme teda dospěli k tomu, že průměrné náklady se rovnají AFC plus AVC, takže průměrné fixní náklady plus průměrné variabilní náklady, to je dobrý. Tak, a teď nám ještě zbývají ty poslední náklady, to jsou takzvané mezní náklady. Tak, ty mezní náklady se vypočítají jako změna TC lomeno změna Q. Jo, tyhle ty trouhelníky, to jsou takzvané změny, tak se to prostě značí, takže změna TC lomeno změna Q. Jo, takže se v podstatě jakoby na to podíváme. Jo, když budu vyrábět 0 kusů, že jo, tak asi budu mít nulový náklady, ne, když nic nevyrábím. Jo. Když budu vyrábět jeden kus, tak dejme tomu, že celkový náklady budou, jo, řekneme 10. A když dva kusy, tak dejme tomu, že celkový náklady na ty dva kusy, na oba dva, budou 25. Tak. No a teď jenom bychom chtěli vypočítat ty mezní náklady. To znamená, vypočteme si mezní náklady na první kus. Změna TC lomeno změna Q, jak jsme se tady říkali, tak a ty tam musíme dosadit. Jo, takže vlastně jsme vyráběli 0 a měli jsme nulový náklady. Teď začnu vyrábět první kus a celkový náklady mám 10. A já se ptám, kolik mi, nebo díky tomu, že vyrábím ten jeden kus, jo, když jsem tu výrobu zvedl o jeden kus, o kolik se změnily ty celkový náklady? No tak změna Q je o kolik z nuly na jedničku. To znamená o plus 1, ne? Jo, změna Q je plus 1 a změna TC je kolik? Z 0 na desítku. Jo, z 0 na desítku, to znamená o plus 10 se to změnilo. Jo? Takže výsledek je 10. Jo? Teď, když si mezní náklady na druhý kus, jo? To znamená, původně se vyráběl 0, a měl jsem nulový náklady. Teď jsem začal vyrábět první výrobek a díky tomu se mi náklady zvedly o 10. Teď začnu vyrábět druhý výrobek a mě zajímá, o kolik se ty náklady zase změnějí. No tak MC zase změna TC lomeno změna Q. Jo, zase Q se změní. O kolik? Z jedničky na dvojku. Teďko, no, protože chci na druhý kus. Teď jdu z jedničky na dvojku. To je to, že o kolik se to vlastně to kvěčko změní. Z jedničky na dvojku, znamená o plus 1 zase, ne? A TC se změní o kolik? Z 10 na 25. To je o kolik? To je o plus 15, ne? Z 10 na 25, to je o plus 15. No a vyjde mi, že mezní náklady na druhý kus jsou 15 korun. Jinak řečeno, když začnu vyrábět druhý kus, tak náklady se mi změní, nebo se mi zvýší o plus 15. Jo? Zvláště mezní náklady mi jakoby říkají, když prostě vyrábím dodatečný kus, jeden kus navíc, o kolik se mi změní náklady. Jo? Tak. To zvláště mezní náklady jsou změna TC lomeno změna Q. Ano, a říká mi to teda, když vyrábím dodatečný kus, jeden kus navíc, o kolik se mi vlastně změní náklady. Jo? Tak. Takže to vlastně byly mezní náklady, takže jsme si snad trochu ukázali, jak se s tím pracuje. Jo? Takže teď jsme si vlastně probrali všechny náklady, které potřebujeme, probrali jsme si je tak nějak trochu matematicky pomocí těch zápisů a těch vzorečků. Jo? Takže jsme měli celkový náklady, ty se počítají jako fixní náklady plus variabilní náklady. Potom za druhé jsme měli ty průměrné náklady, to znamená průměrné náklady se počítají jako AFC, to znamená průměrné fixní náklady plus AVC, průměrné variabilní náklady. No a teď máme ještě mezní náklady. Jo? Takže to jsme si to vlastně vyjádřili tak nějak matematicky. No a bude nás ještě čekat
to, že to bude muset nějakým způsobem zobrazit taky graficky. Ano? Takže tohle vlastně byly tedy náklady, které jsme se vyjádřili pouze pomocí rovnic, ale musíme to taky znázornit pomocí grafů.